Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Vůtek Klim, očekujeme s tím a to vím vás, vítám tu další videa. Je tady s náma náš host, Vizárny. Takže, jaký máš celý jméno, jak se jmenuješ? Tomáš Volný. Kolik je? 22, ale bude mi 23. Tyjo, jsem tohle tady dneska, ale to tady tady postihlo úplně všechno. A z nějakého důvodu před tohletou akci skoro nikdo nespal. A k tomu jsme ještě museli stávit strašně brzo ráno, protože jsme tady prostě už od 8. Takže jsou všichni úplně. Jsme dva. Jak se ti tady v Boleslavi tak líbí? Celkově holky. Já se k holkám ještě budu vyjadřovat, protože my jsme se tak jako shodli s klukama, že tady je spousta slečen tak jako pod tou hranicí, kde je to legální. Protože by nebylo dobrý to řešit. A jinak byl jsem přesně, co vám řekl, byl jsem na autobusovém nádraží a pak jsem přijel sem a pak jsem šel takhle tam dozadu, takhle, a tady šel jsem na pizzerii. Našel jsem nějaký podivný sochy prostě s nějakou falešnou řekou, prostě na čem si co prý není náměstí. A pak jsme řekli, že nejlepší pizzerie je Mladý Boleslavy, tak jsme tam šli. A teda pizza super, ale nejhorší obsluha Mladý Boleslavy, takže jako jako zatím docela dobrý, tak se to jako vyrovnává. Jaký máš oblíbený jídlo? No, ty jo, nejoblíbenější jídlo asi zůstanou u pici. A možná druhý pořadí byly brambora. A u pití, to je složité. Ty jo, čaj mám rád, jako jako a ty limonády, tak tyhle věci. A byla sumen, něco takového. Co tě vedlo zatím jít vytáčet? Myslím tě, já jsem začal, já jsem vymyslel Minecraft, Craftcourt, věc a koukám si, tady na české scéně všichni natáčí, všichni kolem mě prostě natáčí, všichni ty hosti a toho, to říkám, ty jo, tak prapný, tak začnu natáčet, třeba to bude mít nějaký smysl a docela to říkám. Koníčky, to bylo žádný, jako, že bych měl jako pravý koně, na který bych jezdil, to bylo, jsem měl, ale určitě YouTube, pořádání akcí, čtení mám rád. Měl jsem jednu dobu webcomics, nebo toho nemám, protože nemám kreslit a nemám někoho, co to za mě. A poslední dobu trochu kreslím a je to strašné. Já myslím, že mě určitě nejvíc proslavil no, vlastně ten fakt, že jsem vymyslel Craftcon. A když se znám se všema, co mě vlastně můžou proslavovat zároveň. Takže většinou to, že jsem poslal třeba Koumimu nebo Atimu nebo někomu a hele, jste tady dělal nový video, mi řekl, to je dobrý, protože to svým fanouškům a to se to tak stalo. Co bys chtěl do budoucna vzkázat? Do budoucna bych chtěl vzkázat svým fanouškům, že jestli se chystají natáčet videa, tak nejdůležitější je propagace. Prostě je fajn, že toho dáváte spoustu práce, ale ze zkušenosti kolem sebe tak vidím, že kvalitní videa úplně nejsou zárukou toho, že vás lidi objeví. Takže je důležitý spolupracovat s dalšíma lidma, pokoušet se trošku jako procpat, jezdit na tyhle ty akce, dělat takový třeba rozhovory, jo. Takhle se, my si dělali třeba legraci, ale takhle se postavil Kogo, takže udělal teďka rozhovor s Minecraftboxem na úplně první Minecraft ještě tenkrát. Takže zkoušejte všechno, prostě víte proaktivní a ještě na tom hodně pomůžete. Děkujeme. Točíme se s váma.